Tak vítáme vás u losování naší soutěže, kdy hlavní cenou je zájezd do Anglie zdarma. Děkujeme za hojnou účast v soutěži. Celkem bylo 247 soutěžících, jejichž jména jsou na lístečcích tady na stole. Teď lístečky půjdou do tašky, kouzelné taštičky, ze které budou výherci vylosováni. Takže poprosím moji sličnou asistentku, aby dala všechny lístečky do kouzelné tašky. Takže protřepat, nemíchat, nebo zamíchat tedy. Tak, jsou tam všichni. Pátá cena je 5x kapesní průvodce Londýnem. Prvním šťastným se stává Stanislava Nevklová. Dalším šťastlivcem je Karla Mikešová. Dalším šťastlivcem je Eva Liščínská. Ještě 2 kapesní průvodce vylosujeme. Věra Plášilová. A poslední kapesní průvodce Londýnem může mít Hana Žaludová. Tak to jsou výherci kapesních průvodců Londýnem. Teď budeme losovat 4. cenu, což je sleva 500 Kč na některý z našich zájezdů nebo na zájezd u nás zakoupený. A výhercem je Hana Čouner. Další je 3. cena, sleva 1000 Kč na některý z našich zájezdů. Výhercem je Luďka Vykoukalová. Tak. 2. cena je sleva 2000 Kč na některý z našich zájezdů. A šťastnou je Marta Bočková. Čeká nás hlavní cena. Cena zdarma zájezd do Anglie. A výhercem se stává Sonja Chalupová. Gratulujeme. Ještě jednou všichni výherci. Chtěli bychom říci, že losování proběhlo v pořádku. Výsledky najdete na webových stránkách www.zájezdyproškoly.cz.